Festival bez hranic právě se zapojením českých a německých partnerů by měl ukázat, že ten region je vlastně jeden veliký. Nikoli pouze český, ale i saský a bavorský. A to myslím, že je ta hlavní myšlenka, kterou se i v tomto druhém ročníku snažíme naplnit. Also ich würde mir wirklich wünschen, dass wir dieses Festival vielleicht auch ausweiten, eben auf die bayerische, auf die sächsische Seite, sodass wir alle zusammen hier in diesem früheren Dreiländereck zusammen noch besser zusammenarbeiten. Und die Vision ist einfach, dass wir es anpacken und heute als den Tag ansehen, an dem es losgeht. Pevně doufám, že festival bez hranic bude trvat nejméně 10 let a budeme mít příležitost zapojit do něj čím dál tím větší území a kvalitnější účastníky kulturní aktivity. Bych na závěr chtěl říct, že bych si přál, aby tento festival vydržel mnoho let a byl mi velkou ctí, že jsem byl toho zrodu a věřím, že tak bude i v budoucnu. Děkuju.